to je fakt. A co teda vy, jako jestli se můžu zeptat, tak ráda pěstujete? No, rododendron jste říkala? Tak hortenzie, rododendron, růže a pak všechny možné skalničky a tak. No a když vám to vykvete, tak si to ošetřete a pak na podzim, že jo? To zase musíte některý zazimovat. Musí se zazimovávat, ano, ano. No. Taky jsem zabalovala ze začátku ty hortenzie do takového protimrazového obalu, no. Ale oni už se teďko otužili a tak jsem zvědavá po těch letošních mrazech, jestli to holky zvládly. Hmm. No a pak je druhá věc, že někdy se tam objeví nějaký škůdce, to se nám stalo taky, že, že nejkrásnější kytka byla úplně oblezlá nějakýma divnýma broukama. A musí se na to s nějakýma chemickými přípravkama. No, bohužel, tak jsou nějaký postřiky, tak nesmí se to prošvihnout ten začátek, jo. Protože pak už je to těžký, ale já teď právě jsem se rozhodla nastudovat nechemický prostředky. Nechemický. No, protože mě to vadí, to cpát do té přírody, vlastně chemii. No, tak. No ale tak vy jste se v tom šťastně našla jako v oblasti relaxace. Je to ohromná relaxace, jo. A jako téměř jako meditace. Jo, něco na ten způsob. No a to znamená, vy tomu věnujete třeba celý den? No jo, já jo, to přijedu, no, protože to musím stihnout třeba všecko za jeden den nebo za den a půl, tak se tam prostě tak prohání. Ano. No a teď, když je karanténa, tak jste byla hodně na venkově? No tak teď jsem nebyla, ale teď jsem urvala 2 dny. Urvala, teprve teďko. No tak to jsem lítala, právě jsem střihala hortenzie, zastřihovala, lítala jsem, uklízela, plela a tak. No a zase je krásný, že pořád máte práce hodně. Mohla byste mít i daleko víc, kdybyste chtěla, že jo? To je pravda. Ale to by si to hlídáte, což myslím, že je taky správný. Hmm. Jednak myslím si, že vy můžete být docela herecky nasycená těma příležitostma, takže to, co vás zaujme, asi pravda. Ne, že jo? No tak chtěla bych dělat to, co mě opravdu baví a těší, a aby toho už nebylo hodně. Jo, aby to člověk zvládal. Aby bylo tak jako v pohodě. V pohodě. No jak dlouho vy jste byla na Vinohradech? Myslím 45 let. 45 let? No je obdivuhodný. No ne, no ale tak obdivuhodný, ale hrajete pořád, že jo? A kdyby na to přišlo, tak ale už ne, na Vinohradech, no, ale zase trošičku ve studiu někde jinde. Ve studiu 2, no. Ve Viole mám představení a v divadle u Valšů, to je ta nadace Život 90. Takže tak akorát. Tak akorát občas nějaký film, teďko taky nějaký seriál, i když pro vás ty seriály to moc není, co? No, jako myslím, že to je namahavý jako je to fyzicky. Ano, jako tuny textu, protože to nejsou vysloveně situace, ale řeší ano, se to tunama textu, takže se to musí odmluvit. A brzo ráno? Brzo ráno, ano, zítra vstávám ve 6:45. Tak, zítra, jo? No, jedu točit do exteriéru. Ježi. Ale na druhou stranu zase musím být pokorná a poděkovat za to, že jsem tu práci, když přestali hrát divadla, jo, nebylo měla, nic. Nebylo nic. A já bych byla, seděla doma, koukala, tak to jsem za to skutečně vděčná, že byla práce a teď jsme právě začali točit s těma Svěrákovejma. No a vy hrajete v seriálu Na Primě taky, že jo? To je teď o tom... No a tam hrajete kriminalistku nebo co? Tam hraju, ano, kriminalistku v penzi. Prosím, jste to pro vás musí být zajímavý kriminalista. Tak já jsem se na to jsem se nalákala. Jo, to chápu. To pro vás musí to jsem si říkala, nejprotipolné. Říkala, že se o té kriminalistice něco dozvíme, jako o oboru, já i diváci, ale tak jako je tam, ona někoho občas pro nás sleduje, chytí, ale o tom oboru, o té kriminalistice jsme se toho teda moc odborně nedověděli. No tak no, to taky není snadný, to by tam musel být poradce, to pak zdržuje. No právě, že by na to musel být expert. No. Expert a zdržuje, ale i jako herecký zadání, myslím, že to pro vás muselo být lákavý. Já jsem se na to chytila, ano, tak jsem se potom snažila. Taková odvrácená strana měsíce. Ano. Ale, no tak teďko bude sezóna, teď vám to začne na venkově, myslím. Ano, ano. Takže teď už to bude lepší, teda až zmizí ten sníh, co se dneska objevil. Bylo to je jako sníh. Depresář. To byl depresář. No, ale, a
upřímně řečeno, tak vy, když to děláte několik let, tak ono vám tam něco vyroste samo, teď už ne? To víte, že jo, že to hlavně plevel, no. No plevel, no. Tomu se dá říct. No a prosím vás, jaký budete používat na plevel přírodní prostředek? No, tak buď to vyrejpnu takovým, jo, když toho není moc. No já vím, pak, ale to je práce. No a pak teda, když ztratím trpělivost, tak se to dělalo tím randaupem hnusným. No. Ale ten je právě hrozně zlej a může poškodit ještě i to, co nechcete vyndat. To může, no, a tak on se použil asi 30 let a pak se zjistil, že je hrozný. Že to svinstvo, no. Ale já si to zase tak nepřipouštím, protože ono, jako ta přírodní náhrada pak tak úplně není. Leda ta mechanická, no, tak to tak je. Něco je, něco nějakou, jako už se snaží, jak mě furt chodí do mailu zahradnická kuchařka, tam vám raději o to, co máte vařit, kdy třeba máte hnojit a teďko no, vám to chodí každou chvilku a jsou tam i občas prostředky, které nejsou právě chemický. No to se zjistí za pár let, že tyhle prostředky, co se psalo, že nejsou chemický, jsou ještě horší. Jsou než ještě chemičtější. No, to je vždycky... Možný, no. To je vždycky je to věc času a druhá pravda je, že nejistější je to dělat mechanicky, no ale to mě přijde, no to na to nemám trpělivost. No, tak to chce velkou trpělivost a čas, protože a to je to, co my nemáme pravidelně. Není to ale pak je, my jsme třeba tam dali nějaký, protože nám známí, jsme jim záviděli stromek krásně, jak nám ho dali a on u nás vůbec neroste. A to máte až takový jako pocit uražení, jako, jo, to že u někoho cizího jako je dobře a u vás ne, dává ne. Ale to já třeba jsem koupila dva jehličnánky, jeden je úžasný, vyrostl takhle vedle sebe nebo jo, na vzdálenost a ten druhý zašel. No. A já nevím proč, protože měl vlastně ty samé podmínky jako ten, no a tak to nějaký je... slabinger. No, slabinger. No, to je pozoruhodný, protože já to zase jako nemůžu dlouho, já teda nejradši na traktoru, jo. Jo? No, tak jako já mám takový pocit mocenský. Jo, a vám jako člověk se sedí vejš, že? No, sladkář, jako. Ano, jasně. Mám pocit, že jsem v Texasu trošku a že to tam objíždím, ještě se jako rozhlížím do krajiny, ano. Co se kde děje a tak. No tak si tam to ego uspokojím. Jasně, no tak. Taky Krtkovi to rozhrnu, že jo. No jasně, to traktorem. Tím traktorem, to je úplný bago. A říkám si, kraval, on ho nemá rád. Jo, to toho ruší, no. Takže to mě dělá jako dobře. No ale jako na tyhle ty jednotlivý manuální nebo mít tu trpělivost, aby to vyrostlo. Pak druhá věc, když to je suchý, tak to zalejvat, že jo. No jo, to se musí, no. No ne, ale tak pak přijde třeba 14 dní takový ty tropy. Mm, to je to, úplná katastrofa. Je. A to vy to zvládnete? No tak my jsme tam vybudovali takovou velikou podzemní nádrž na dešťovku, jo. Jo, a z toho. A ještě sud, no takže prostě opravdu s tím pak musím šetřit a zalejvat. Hlavně ty, který to potřebují nejvíc, no jsou to nervy. Máme. No, je. No ale tak ono je pravda, že dřív tam pracovali celý rodiny na zemědělství. No jasně. Ono to dneska není takové. Nejde to, nejde a to jinak. A tohle jsou kytičky jenom. A kolik tam máte těch kytek? Ale tak já jsem se taky nesnažila moc, ale protože ten pozemek je veliký, něco před barákem a něco ve stráně za ním. Tak jak jsem to dělala ve fofru, no tak vzadu jsou spíš jako keříky a tak a dole jsou spíš ty kytky před barákem. No. Tak kolik? Tak, no nevím kolik, já to nepočítala. No odhadem. No, no já nevím, tak 40, 50, Ježiši, jako no, je s tím práce. No. Třeba to jenom zalejt, to je strašný. Ne? Je, to musím dělat na etapy, no, si to musím rozkládat. Nebo možná si některých tolik nevážím. Jo, jako... tak to je ale daný tím, že se člověk narodí do jiných podmínek právě. A sociálně společenského prostředí. Ale co poznávám, tak je, teď už je, že jo, generace Y, generace Z. Z, no. Prostě to pořád já roste, nevím, co teď bude dál, jestli žet nebo já kam. Já myslím, že já jsem generace B. B? No. Ne, vy jste takový LM. A jak jsi na to přišel? No, protože jste ve středu, ne? No, ale to je jedno, ale ono se začalo označovat to takhle po 10 letech, tak to pak ty písmena ubejvají. Uh-huh, uh-huh. A já myslím, že B, jako že jsem v brdeli, nebo tak něco.
Ne, že to je bobrý, že jste bobrý. To je bobrý. Je to bobrý. Je to bobrý, cítím se bobře. No, a dám si břízu. Jo. A dám si břízu. Dám si břízu jako staromileniál. Ne, ne, ale tak oni ty písmena to používají, ty sociologové a tak dále, tak ten vývoj, oni taky říkají, to je ta generace, co už se narodila do IT. Mm-hmm. Že už od jejich narození byly ty IT technologie. To vy nejste, ale nebo jste? Já jsem... Možná byly, abyste jako byli, ale já jsem o tom moc nevěděl. My jsme měli počítač, na kterém já jsem hrál nějakou hru, všichni ostatní hrozně jeli, já jsem byl rád, že to bylo kostičkovan a lovil jsem na ostrově poklad, no. Jo. A trošku jsem u toho zůstal. Nějak to úplně nepotřebuju, nepotřebuji úplně nejnovější telefon, ale samozřejmě používám ty věci a využívám to, co to jako přináší. No tak byste se v tom narodil už, nebo no, k tomu máte jiný přístup a vztah, že jo? Ale že jenom jsem chtěl říct, že ještě vidím tu generaci teď Y a Z, kterým je třeba 20, nebo ještě jsou mladší, tak jako, že tam vedle nich, já už se cítím teda jako hodně starý, jo. Že já mám nějaký obavy z toho, jako co a jak, a oni vůbec. A nebo naopak ty obavy úplně veřejně přiznávají, že nemají problém říct, ale... já se cítím blbě, nebo já tohle to nevím a potřebuju si to zjistit. Ono a... se tam taky změnilo třeba to, jak vy lpíte na tom stravování, právě zdraví. Tak ono to dřív ani nešlo, protože jako se bojovalo o to, že bude maso vůbec, tak to vás nenapadne si dělat nějaký koncepty stravování, ale jako ten dobrý, zdravý životní styl, že jo, sport, to je všechno vlastně standard těch mileniálů. Že se to měří všechno, že jo. Taky to měříte? Ne. Ne? Ne. Když si pak večer to prohlížej. Vím. A sdílej to všichni. Sdílej, i spolupartneři si to prohlížej, jaký udělali převýšení a tak, a usnou u toho a ráno si pak prohlídnou výsledky, jak spali. A to já jsem ale taky dělal. Teda. Že byli vyrušený navzájem. Nebo že se dotkli jednou v noci nechtěně. A je to vlastně všechno taková jako mikroskopické sledování vlastního života, což je hezký, no ale jako odsuď podsuď, že jo. Podle mě pak je dobrý se na to trochu vyprdnout, nějakou jako fázi, prostě jenom tak žít a to, co vás zrovna jako baví, no. Ale ne, jsem rád, když vím, odkud je a že to není z Velkochovu. Tak, no tak to, to říkají v restauracích vždycky, odkud je, jaký dětství měla ta ryba a tyhle ty. A už jsem i... Já to nenávidím, teda já chci jíst, ale mi tam říká životopis toho zvířete. A do toho mě ještě připomene, že to bylo zvíře, takže já ztratím chuť. Jo. Je to těžký, ale už jsem kdysi, když se chodilo do restaurací, tak jsem několikrát udělal to, že jsem se zeptal, no bylo to krásné. Pecka, jako, že jo. Mě tady, jak kluci hráli na úvod, tak já jsem byl fakt na koncertě, jako je to vlastně nádherný, jako živá hudba. I já jsem se sem hrozně těšil, že takhle s někým mluvím na blízko. No, tady jsou dokonce nějaký lidi. Je to hezký. Tak když vzpomenu na restauraci, jo, tak jsme se asi hezky oblíkli trochu a šli jsme do restaurace, nevím už jaký. A já jsem se... potom mohli dát hudbu, hele, když on zazpomíná. A objednali jsme si nějaký pití a začali jsme si objednávat nějaký další chody. Možná jsme ten den třeba hodně pracovala, bylo to za odměnu, jakože takhle někam jdeme. A já jsem, že si dám nějaký maso a zeptal jsem se, odkud to maso pochází, oni úplně nevěděli. A říkali, že není úplně jako farmářský a já jsem právě řekl, že si ho teda nedám, protože prostě to tak nechci. Měl obavy, že to bylo z nějakého vadného chovu? Jo. No, zrubnýho... tak, no nevěděl jsem úplně, odkud pochází, tak jenom, no, že tak to je třeba způsob, jak... jako si to můžete odepřít nebo nějak to ovlivnit. Dobře, ale tak jako teď si tu situaci představíme z druhé strany. Ano. Já tam budu mít klec prosto slepic v hospodě někde vzadu, plnou mučírnu slepic. Udělám vám to jídlo, vy řeknete, odkud je ta slepička? Řeknu farmářka. A vy za důvěru jako střídáte. Protože tak, jako, jak to zkontrolujeme? Já asi nevím, já věřím musíte tomu, že jste dobrý člověk prostě. No. No to bych musel být já ten hospodský, no ale normální hospodský vám řekne. Ono taky se na všechno píše bio, na všechno už, všechno je bio, na všechno farmářský, domácí. Já jsem do dneška nepochopil, co to znamená vlastně dneska domácí. Vidíte, že to nějaká fabrika píše domácí pečeně nebo domácí chleba nebo... A čím je domácí, když ho dělají v továrně? No, je to otázka a asi fakt ten přístup jednotlivý, jako ideálně mít, ne, já nevím, se, kteří něco pěstují, kteří něco mají nebo mít něco sám. No, ale tak ono se to snad zlepší. Pak je druhá věc, to online, mně už to strašně leze na nervy.
A když vidím nápis online, tak se mi zvedne žaludek. Já miluju offline. Já to chápu. Mám to úplně stejně, ale teď je to jako jediná možnost a jako těch způsobů, jak to dělat a jak tu živost tam nějak zachovat, tak jako se hledají. Ale je to složitý, no. Jako sám nevím, jaký je ideální řešení. No tak ono je buď nic, nebo online a tam to ostatní nejde. No ale tak budeme doufat, že už se to brzy zlepší. Snad to hraní v těch amfiteátrech půjde, protože to je venku aspoň. Že? Ale já jsem šel sem teď, sem a chtěl jsem si vzít roušku, že jo? Jo. Mě tam strhli rypa, já jsem chtěl vzít respirátor, že jdu jako z šatny ven. Mm-hmm. Takže ono, Bůh ví, co ještě chytnem za návyky. Mm. Pak si myslím, že spousta lidí objevila i různé věci v rámci těch vztahů, v kterých jsou, že jo, v rodinách. Mm-hmm. No, protože někdo třeba v té rodině chodí do práce, někdo ne, nebo někdo to má různý. Kafíčko, půlku mazance a hajdy do práce. No, jistě. No, lehounky jak pírko. Ale, ale tak nemáte, protože dneska některý ty mladý mají takový speciální věci a pak jedí ty různý přípravky. Pijete to taky, si to kupují v těch obchodech? Ne. Co ty proteiny a tohleto? Ne. Vždycky vidím někoho, jak má co sumělý hmoty, ale je to do sebe. Domění, že bude hokejista nebo co? Ne, to myslím, že mají hodně lidí, kteří cvičejí a nějak to mají celkově a to já zase tak necvičím. Vy nejste tenhle fitness? Ne, já jsem takovej natur fitness a jsem jako línej hodně na to, takže... No tak to chápu. To fitness je divný. Takový ubíjení času pro ty, co už je nenapadlo nic tvořivějšího, tak cvičej. No. Jako jednu dobu mě to bavilo, ale bylo tam, já jsem zjistil, že funguje jako na povel asi hodně, že to bylo kvůli roli nějaký, jsem měl jako nabrat svalovou hmotu. A vy jste ji nabral? No ne. Já jsem se chtěl zeptat, kam jste jí dál. Kam jsem ji odložil. Ne, naštěstí trenérka mi na prvním vidění se řekla, tvoje stavba těla nikdy nebude namakaná, robustní. Maximálně budeš nějak vytvarovaný, vyšlachovaný, ale klid. Takže tím já jsem se uklidnil a vlastně mě to bavilo a viděl jsem, že to směřuje k tomu a vlastně jsem se začal cítit dobře. Bavilo mě to i prostě tahat fakt takhle nějaký stroje, ale pak to vlastně pominulo. No já jako postavu u chlapa pěstovat nebo být krát, považuji za povrchní. Mm-hmm. Mm-hmm. Pokud se ženám líbí takováhle povrchnost, jo, ty mě nezajímají. Jo. Já hledám ženy, které hledají hloubku. Ne, tak a jako u toho partnera, tak nebo samozřejmě. Vůbec jako no. Přízeň. Rozumím. No, jaký svaly, no, tak to může mít opravdu. A teď někde psali, že nejvíc, podle průzkumu, tak nejvíc sexy muži, a jako, že přitahujou, mluvili teda o ženách, jako o opačném pohlaví, takže je přitahujou muži, jako s pupíkem, jako s břichem. No, trochu. Já vím. Že už není vysvalovaný, chlap není ideál. Já to sleduju, no. Jo. V tom se držím těch trendů já. No tak ideální. A já to mám jako antikovidový balíček zároveň. Mm-hmm. By bylo zle, tak aby bylo z čeho brát. Jo. Protože, jak se kdysi říkalo, že jo, tlustej zhubne, hubenej umře. Mm-hmm. A to já vím, protože ženy pochopily, že ty svaly, tak to mají v podstatě takový typy chlapů, který baví jen to jejich tělo. Mm-hmm. Než to takový ty hlubší, myšlenkově trošku disponovaný. Ty zajímá naopak ta partnerka. Ano. A ty holky to poznají. Mm-hmm. Mm-hmm. Je tam ten, který má jako činku. Aha. Než to ten typ, ke kterému spíš jako náležím já, tak to je inspirace, víla, porozumění. Jo. A třeba člověk zanechá i stopu literární voní. Jo. Ta žena se může stát nesmrtelnou ve vzpomínkách. Tohle, co tam. Pak mu to někde prdne a prosedí u něj. A je konec, no. No, jenom no, ošetřuje. No, ale tak to vy nejste takhle zaměřené? Ne. No a sport a takový, tak přiměřeně, ne? Přiměřeně. A snažím se hledat, že třeba jsem začal jezdit na koni, taky kdysi kvůli nějakému natáčení jsem se musel naučit. To je dobrý, vy nejste těžkej. Tak chytlo, ano. A tak to se snažím, ale nedělám to úplně pravidelně, ale jako to je vlastně nějaký propojení, že jste v přírodě, makají vám svaly, o kterých pak ani nevíte, nebo naopak potom o nich hodně víte, že vás to hrozně bolí, prostě nohy, že nemůžete chodit. Ale to je třeba krásný a nějak se snažím, nevím, nějaká yoga a takovýhle věci. To yoga teď hodně letí. No, jo.
No tak já nemám žádný problémy, tak já nepotřebuju. A vy jste nikdy nic nedělal? Jako nějaký sport jste neskoušel? Já? Nebo vy děláte sport? Ne, teď ne, teď přemýšlím, teď. Ale já si čtu. Mm-hmm. A nevím, jestli jste si četl někdy, jste si? Ano. A já si čtu, ale já jsem jezdil na koni 6 let. Jo. No. A ve smyslu jako fakt nějak sportovně? No nebo? A Honzo, tak já vám můžu dát pár filmíků, kde jezdím na koně, jo. Ne, tak jo, to já samozřejmě vím, to znám. Kotaj nebudu dělat. Ne, no, prostě. A to znamená, že jste zvládal jako no, velmi, cval, no, pracovní se tyhle? Jsem zvládal cval, jo. Jsem měl parkour taky a tak. Parkour, fakt? Jako fakt? A jsem línej, mám to úplně jako začátečníkovi. Ne, no jistě, no. Jako jsou věci, které jsou nepřiměřené, jo. To je jako bavit se s Beamerem, že rád skáčete, nebo něco takového. Jako a nějaký pády jste měl z koně? To víte, že jo, každý jezdí na koni má pády. Ano, to no. Já vím. No to nejde tomu zabránit. Nejde. No a tak do klubíčka, zbalím se, že jo, hračka. Já jsem spadnul. Já jsem si ještě pomohl a zbalil ne, jsem se pravdu. Do kotoulu. A... Máte pravdu. A ten kuň byl i smutný, když viděl, jak jsem to pojednal. Jo. Já hned stál vedle. No. No. Ale to je nejlepší, já jsem... A dal jsem mu najevo, že se nic neděje, pokračujeme. Jo. Mm-hmm. A jedeme. Radostně zpátky do sedla, no. Jo. Ale ne, tak já to miloval, ježdění na koni. Pak jsem hrál tenis. Mm-hmm. Ale já jsem dělal všechny tyhle sporty v komunismu, protože se mi líbilo, že jsou něčím takový buržoazní. No. I když to u těch koní byla spíš kavalérie teda, jo. Ale protože to bylo komunismus. No a pak po převratu to začali všichni a začali to být jako. Ale já proti, samozřejmě ten sport za to nemůže, ale je tam hodně lidí všude už jo, a tak. A teď hraju na PlayStationu, no. Aha. Teď tak. Premier League, ale teď hraju kariéru, já vedu i mužstvo, kupuju hráče, všechno. Mm-hmm, jo, takže je takový biznis a Všechno, no a dokonce mě vyhodili, protože jsem dal blbou doložku, prodejní klauzury hráčovi, tak mě vyhodili. Já vyhrál všechny poháry, všechno. Takhle, já když dostanu gól, tak hned restartuju. Jo. To je život. Ne, že, tak já to nemám na takhle deprese, že jo? Já to mám na to, abych se pozvedl a nepotřebuji prohrávat ještě úry. Prohrávám v životě a budu ještě doma trénovat prohru, jako. No, takže to, ale je to strašně zajímavý. Znám dneska zhruba ty poměry v té anglické lize i platový. Mm-hmm. To je zajímavé, jak jsem se na to zvyk, já dám 100 tisíc liber týdně kde komu. A to hrajete, hraje jako někdo proti vám živě, nebo ne, vy hrajete sám se sebou? Já se tím nechci nic mít společného. Já vedu to mužstvo, hraju za to mužstvo, trénuju to mužstvo, až mi dají góla, hned to restartuju, hrajeme znova. Okay. Protože jako já to mám na to, aby mě bylo dobře, a ne abych měl to, co mám v normálním životě ještě, tam prohrál a šel si lehnout jako s prohrou, nebo co? Já je rozkopu, ale tak s Liverpoolem toho restartuju třeba 4x za poločas, no. Jsou jo. Namakaný, ono taky ta hra, já jsem to začal studovat, jak to hrá, tam jsou jako i různý finty a tak, ale jako, podívejte, já to miluji, tam jsou plný stadiony, zdráva zelená, krásný počasí, lidi všude, jak narvá nádhera. A jsem ve stavu alfa. A pak já jsem každý 2 měsíce, trenér měsíce, trenér roku. Ale to si tam sám volíte, ne? Nebo... Ne, o mě píšou noviny, já si to chodím číst. Tam je moje fotka, teda moje, ne, to blbouna, co jako jsem já. Já mu se dá fousy, on je blbej jenom... A jak vypadá, nebo, a to jste vypadá, si vy navolil? No, tak si vyberete, to jsou takový hnusný typy. Předvolený nějaký, jo. Vyberete jedno, já ho vybral. A co mě hrozně leze, on se debilně chová, když jsem na nákupu hráčů a nedohodnem se na ceně, tak on vždycky na konci, ten mu řekne, to vám neprodáme, a ten můj udělá. Já říkám, co to dělá? No jo. Tak jsem mu dal fousy, aspoň, aby se schoval tenhle plný debílek. A no ale tak, a jmenuje se Kovář. Aha. A oni vždycky ty zprávy od představenstva, protože já mám zprávy na zadání od představenstva, jak mám plnit. Teď mě řekli, že musím angažovat 3 hráče z Ameriky, takový lempli jsem nabral. Já je vzal jenom na rok, aby zase vypadli. Ale oni chtějí tohle kvůli PR. Vidíte, tak je tam špína. No a pak píšou v novinách a ukazují toho mýho fousáče. A dostal jsem nabídky, aby ve ty různý reprezentace Češi taky. Česko mě požádalo, odmít jsem všechno.
No, ale jako, jak vidíte, tak jsem úplně vysportovaný. Já to vidím, úplně naplněný tím. A k tomu, že Rumazanec je, jo. Přesně. Čili pak už takovou vlastně tam bydlí kočka a já s ní. Záchody a pak vy a kočka. A vy máte kočku? Já teď bohužel nemám kočku. Vy nemáte kočku? Já jsem o ní přišla. Aha. Ale ráda se, jakoby, těším se, až ji zase mít budu, protože jsou to skvělý zvířata. No a já jsem jí měl rád, tu naši, a měla třeba taky takovou, ona na mě někdy útočila v noci do postele. Jo, na nohy. No i na ksicht. Ježišmarja, tak to mě mrzí. Noční teda. Útoky kočky na, jako do postele. No, no to je přepadovka. Já byl v posteli a ona nahrbená se přiřítila a dělala, že jako jsem tady taky miláčku. No, no, tak to věřím, že je to nepříjemný, no. No a jak byste si to vysvětlila? Říkám, tam je, v každý případ má tu příčinu trošku jinou, ale nejčastěji zatím je, že když prostě spíme doma, je tam nuda, tak proč se jako nezbudí člověka, hej, pojď něco dělat, to může být jedna z těch příčin, jo. Že chodila za mnou zrovna. No jako zahrát si, no, možná, je to možný. No ale, tak ty kočky, on se říká, že kočka má ráda domov, to je pravda? Je to pravda, pak jsou i výjimečné případy, kdy kočka například se zvykne na cestování, ale to, co chci říct, je, že kočka se dokáže učit. Takže jo. Ano, většina koček je fixovaná trošku na místo, ale dá se naučit na různé věci a dá se tady ta hranice překročit. A co se třeba může naučit? Úplně všechno. Aha, no úplně všechno asi, ne. No takhle, lítat ne. Kdyby šla na nákup, to asi ne. To by bylo krásný, kdyby to šlo, jako poslat, to, že jo. Mourku, skoč pro mlíko. Kup si stalivo a běž prostě a nevracejí se bez toho. Ne, ale já bych chtěl, že ona vlastně je trošku těžko se učí, protože je to přece jenom šelma, má ráda domov a nenechá si tak úplně proučet. Není to takový splynutí s pánem jako pes, že jo? No a to možná by s náma hodně lidí nesouhlasilo, protože nějaký vztahy jsou dost pevný. Ale k tomu učení, jo? No. Vlastně v přírodě je neustále příležitost se něco učit a musíte se učit, jak byste nepřežil. Ano. Že kočka i v domácnosti se neustále učí. Například, když právě například otvíráte ledničku, to věřím, že to spousta lidí zná, a kočka už je nachystaná, ano. Že něco bude. Ano. Super, naučila se, že se otvírá lednička, že přichází ten zvuk. Že u nás ne, u nás se pak zase zavře a nic. To je potom zklamání, že jo? No, to ale jsme dva teda, já a kočka. Tak, jo. Říkám, zase mít co nic, takže... Zase jste nic nedostali. Takže jo, je tam vlastně... Kočka se učí sama, ale dokážeme i my jí naučit něco, co chceme. Ta práce prostě... No a je rozdíl třeba kocouři a kočky v těch... Já myslím, my měli kocoura teda tak jedno, ten si udělal značku. My jsme pak vystřihli ten kus toho koberce. Jo, to je dobrý nápad. Protože nic jiného si neudělá. To jste vešla do bytu a rovnou jste se začala motat. Jo, to znám, no. To bylo takový pyžmo, že jako... Jo, no. A děti ty spaly 12 hodin denně, protože to bylo na úrovni... A tak to bylo dobrý, ne? Jako... Nebylo to tak dobrý, jak si možná myslím. Jako nejdřív to vypadalo, že se něco stalo. A my jsme si mysleli, že to je otázka pár dní, no. Jo. Tak jsme hodně větrali. No a když jsme tři čtvrtě roku zbytečně větrali, Ježiš, tak jsme vystřihli ten koberec. Pro boha. No tak tomu se nedá zabránit. Nebo vy byste uměla, aby kocour nedělal ty značky? Dá se s tím pracovat. Jo, jako říct mu, dělej si je jinde, jo, nebo co? To se bojím, že úplně ne. Ne, ale no. Jako, když třeba vezmete chování koček a kocourů, no. Tak se hodně liší mezi samcem, vlastně když ty kočky nejsou kastrovaný, ano. Tak tam opravdu vidíte jakoby velký rozdíly v tom chování, ano. Ale řekněme, že běžná domácí kočka, která je vykastrovaná, tak tam už takový rozdíl. No to je jasný, že vykastrovaná. No, tak to... Ale hod kocouři prostě rádi značkují, protože prostě, že musí to jako. No to je jeho rajon, jako, že jo, co on si... Jo, tak To chápou, že jo, všichni prostě. A kočka si taky značkuje jako? Vzácně. Samice taky můžou, mají tu kapacitu, ale není to tak častý problém jako u samců, no. No a takhle ve městě třeba v Praze, tak co je největší často se opakující problém s kočkama? Právě ta nečistotnost. Nejenom to značkování, ale přesně čurání i z jiných důvodů, že ono to značkování je jenom jedna odnož té nečistotnosti de facto. No a tadyhle ty agresivní projevy, třeba s tím se nesetkal, ještě, že ta kočka je agresivní. Já vám řeknu, jakou my měli kočku. Měli kočku Povídejte. Na Smíchově a byla také dlouhá. A počka, když se natáhla, nebo když byla normální? Natažená. No jo. Tak já ji neviděl jinak, než natažená. Byla před domem, jako na zahradě, a řevala tak, jako dávala najevo, ať tam nechodíme. Ježišmarja. A takhle řevala. A já se jí bál.
No já věřím. Jako žena taky, syn, tak my jsme se jí všichni báli. Takhle řvala a ona tam chodila skoro každý den řvát na nás. To je zvláštní. Od někud, my jsme nikdy nezjistili odkud. Jako, že jste ji neviděli a jenom... Ne, odkud přišli jsme neviděli a řvala před vchodem do domu, jako kdyby nám chtěla říct, ať jdeme bydlet jinam, ale agresivně. To je zvláštní. No, ale jako vypadalo to, že nějaká vstekla nebo co? No mohla být, že jo? No mohla být, no. A co byste dělala vy? Já bych asi nešla domů, no. No my jsme taky nešli, no. Já bych to asi jako zavřela. Nešli, tak tam ležela kočka a teďko jako, a ona dělala, že jako se nenechá odlákat nikam. No. A my ani neměli zájem, my jsme s ní nechtěli být v kontaktu vůbec. Jasný, no. Já bych na co byste mi poradila? No já vůbec nevím, no, proč to dělala, takže těžko říct. No ale tak ono se to nedá, to se tak zjišťuje pokus omyl, ne? Nemělo by se pokus omyl, ale jde o to, že abyste vlastně zjistil, proč ta kočka cokoliv dělá, tak musíte vyspovídat vlastně celou tu rodinu okolo. Ale tahle byla bez rodiny, to byla kočka, jo, která bydlela sama na Smíchově, jo, a tak chodila na nás řvát, že jí lezem na nervy nebo co. Možná to tak bylo, prostě si řekla, mně se tady prostě líbí a běžte pryč prostě. Pryč, no. Ale vy teda jste studovala kočky i psy. Jo, ale osobně se směřuju, ať už pomocí vlastně diplomových prací nebo různých, já nevím, seminářů, čehokoliv, ano, tak na kočky. Tam měla jsem i jednu diplomovou práci, aby to neznělo, že jich mám víc, nemám. Jo. A ještě mě řekněte, no, kočky jsou různý druhy taky, že jo? No, dneska už máte jako fakt širokou paletu. No, zohledu. A to se taky liší, ne? Chování. Já myslím, že určitě najdete rozdíly mezi přesně třeba mezi maňskou mívalý kočkou a nevím, bengalskou kočkou, ale pro mě osobně mě vždycky zajímá to konkrétní zvíře, jo, ano, že každá bengalská kočka je jiná, i když je to vlastně stejný typ kočky. Takže já osobně na ty plemena moc nekoukám. A vám se na vás lidi obrátí, když mají teda problémy s kočkou? Jo. A vy se snažíte řešit, vy je navštívíte, vyspovídáte a pak řešíte ten problém nějak, až ho vyřešíte. Přesně tak a důležitá je právě spolupráce s těma lidma. Jo. Jo, protože já i kdybych třeba věděla, jak ten problém vyřešit, tak já to ale musím naučit i ty lidi. Takže řekněme, že to není práce jenom s kočkou nebo jenom s lidma, ale práce vlastně s celým tím systémem okolo té kočky. No dobře, ale tak celý systém kolem kočky, tam je panička, pak je tam pán, třeba ten pán se toho tak neúčastní. Bývá taky, ano. Jo. Ne každý na to je. No. No ne, tak jako já si to tak představuji, že přijete a řeknete, máme tady paní Štiblickou, ona říká, že kvůli kočce musíš stávat ráno dřív, ona chce být na hajzlíku sama. No. Jako bohužel se to občas stává, že vlastně já bych řekla, co kdybychom kočičku dali někam jinam teda. Máte různé možnosti, myslím, že většinou právě, když lidi volají už mě, tak už tak, je zlé. Jednak je hodně zlé, což je škoda. Prostě lidi řešte to, dokud je to čerství, dokud to ještě jde vyřešit. A hlavně... Tak, co myslíte čerství? No, se kočka vydělá, tak hned mám zavolat. Jako. Vzhledem k té hašlerce je to docela dobrá otázka, co je čerství, jo. Ale myslím tím, když ten problém není ještě tak vážný a je nový a jde řešit. Ale samozřejmě řešit to se mnou je jedna možnost a pak je spousta jiných možností a záleží na tom, co člověk vybere. Někdo se tý kočky vyloženě třeba jí dá do útulku, protože něco nejde řešit. Za mě osobně, s tím, co vidím za případy, většina z nich fakt řešit jde a přijde mi to hrozně škoda. Ale říkám, respektuju volbu kohokoliv. No, ale prosím vás, ještě jednu věc řekněte. Když dneska přijete domů, myslíte, že zase nakreslíte nahou kočku? To já vůbec nevím, to tak jako chodí jako intuitivně tohle, no, vlastně. Jako z ničeho nic, vy sedíte doma a najednou nakreslíte nahou kočku? No, prostě já kreslím i ryby a ptáky, jo. Já byste říkali, že když si na mě vzpomenete, že kreslíte tu kočku. No, tak možná dneska si na vás zase vzpomenu a bude další. Je to možný. Prosím vás, dejte mi vědět, když to. Dám. Já bych mohl začít sbírat ty nahý kočky. Můžete. Mám první. Tak to je číslo jedna, to je originál. To je originál. Žádný jiný už takový není. Jak dlouho to kreslíte? To se ani neptejte. Jak to? Já to vždycky kreslím jako první večer, pak se mi to zdá jako hrozně hnusný, strčím to do šuplíku a vrátím se k tomu další večer a takhle to je třeba 14 dní. Vy 14 dní kreslíte tak jen na houkočku? Jako dodělávám třeba tady ještě chybí čárka a takhle to většinou trvá. A vždycky tam je nějaký slogan? To ne. Tady se mi to povedlo, jako na to jsem extra pyšná mimochodem, že tady... Na první slogan. Dobrou. No.
Když nemáš chlup, svetr si kup. Tak. Ale to jsme vás tomu inspirovali já, jo? Já myslím, že jo, no, protože já jsem to vlastně i kreslila jako v souvislosti i s tou show. A já bych to radši už nerozváděla, to třeba jaký trafik. Já taky radši ne. Já se na to furt ptám, jestli se mi to nezdá, no ale nebe. No jo, no. Já jsem se trošku bála, no, ale tak. Jo, já se taky trošku bojím, no necháme to být.